Ve jménu všech lukostřelců slibuji, že na tomto mistrovství budeme respektovat a dodržovat pravidla smlouvená a nebudeme používat zakázané látky. V pondělí odpoledne oficiálně začalo mistrovství Evropy v paralukostřelbě. Na tento největší sportovní podnik roku se do Plzně stihlo více než 100 handicapovaných lukostřelců. Během pracovního týdne budou bojovat o postup do finále, a to na hřišti SK Slovanu na Skvrňanech. Finálové střelby se pak uskuteční na náměstí Republiky. Ze slavnostního zahájení podniku pro vás chystáme reportáž. Máme zde celkem 26 národností, 26 zemí se účastní mistrovství Evropy. Český tým je velký co do počtu sportovců, protože máme šampionát doma, a i mezi našimi sportovci jsou tací, kteří budou určitě pomýšlet na ta finálová umístění a možná i na nějaké ty nejcennější kovy. O křeslo starosty centrálního obvodu Plzně, tedy trojky, se v říjnu odehraje bitva současného, ale i minulého vedení úřadu. Na starostu tady kandidují současný starosta Radislav Neubauer a jeho zástupci David Procházka a Radoslav Škarda. Na paty jim bude šlapat bývalá starostka Jaroslava Maříková, ale i bývalý starosta Jiří Strobach. Do čela trojky chce také bývalý radní Robert Kaše. Sobota Škodalent u Litické přehrady. Tento prostor se na pár hodin změnil v oázu historických vozidel, těch, která byla vyrobena do roku 89. Jejich majitelé v nich ale jezdí dodnes. Konala se tady retro jízda aneb, v čem jsme jezdili za socialismu. Podle posledních informací je kolem 130 účastníků. Je to letos rekordní účast, je to pátý ročník. Akce pro auta z dob socialismu, určitě to není žádná propagace minulého režimu, ale je to prostě vzpomínka na auta, s kterými jsme v dětství, někdo v pokročilém věku jezdili, a prostě lidi si to užívají. Jsou pěkné ty auta, opravdu pěkné, když to udržujou, na blejska, na to moc pěkný je to. Ráda se podívám. Opravdu se bylo na co dívat. Například tato Škoda Octavia byla vyrobena v roce 1960. Na první pohled vypadá jako nová. Tuto auto jsem koupil, když jsme ještě jezdili do NDR. Má pro mě hodnotu tu, že jsem s ním vyrůstal. Ne vyrůstal, začínal jsem, až když jsem přišel z vojny domů. Nejen osobní auta, ale i motocykly a autobusy. Například tento autobus je stále v aktivní službě, a to už jezdí 44 let. Náš autobus teda je z roku 1974, karosa Echel 11, a tento autobus je stále v provozu schopném stavu. Jezdí teda u našeho dopravního podniku hlavně teda o víkendech vyhlídkovou linku z Karlovy Vary, Loket, Bečov, jo, a zpět přes Krásno. Takže já všechny poprosím, a hlavně řidiče autobusů, aby z obce Chlum na Státovku, tak aby dávali pozor. Krátká instruktáž a veteráni se vydali na spanilou jízdu do Nepomuku. Každá retro jízda je neskutečný zážitek, poznáváme to dnes a denně, když jezdíme tyto ročníky, lidi nám tleskají, smějí se na nás, a je pravda, že nejednou nám vytryskne slza v očích. Aby byla iluze dokonalá, spanilou jízdu hlídali vozy dřívějšího sboru národní bezpečnosti. Jedeme se Žigulíkem, je to ještě v modré barvě, klasicky, jak se říkalo, kdysi švestky jim, je to veřejná bezpečnost, a v podstatě budeme celou dobu kontrolovat posádky. Možná dojde i na kontrolu, jestli mají lékárničky, jaký mají vybavení, a možná dojde i na kontrolu alkoholu v dechu. Budeme určitě nekompromisní. Jak se ale ukázalo, nebylo to potřeba. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Ve fakultní nemocnici v Plzni se letos narodilo více dětí než v loni touto dobou. Své děti tady přivedlo na svět už více než 2220 maminek. Nebyla nouze ani o dvojčata, těch je 98. Fakultní nemocnice už teď tvrdí, že překoná i celkovou loňskou porodnost, tedy 3350 zde narozených dětí. Důvodem je i to, že zdejší porodnice vyhledávají stále častěji rodičky z okolních krajů. Výstavu Okupace 68 Plzeň jako připomínku na 21. srpen 1968, kdy na území Československa vpadla vojska Varšavské smlouvy, připravilo město Plzeň.
Část expozice bude umístěna v Mázhausu plzeňské radnice, druhou část pak budou tvořit panely umístěné v blízkosti Morového sloupu na plzeňském náměstí Republiky. Výstava bude zahájena 21. srpna v 16 hodin v Mázhausu radnice. Více se o tom dozvíte na našem webu plzeň.cz. Přímo 21. srpna bude v Mázhausu plzeňské radnice otevřena výstava Srpen 68 v Plzni. Opravdu bych chtěl všechny pozvat. Je to unikátní výstava, kde budou zveřejněny fotografie přímo z 21. srpna a dalších dnů okupace. Bude tam vidět, jak sovětská vojska, která agresivně vstoupila do Československa, okupovala naše město, co se ve městě dělo, jak se Plzeňané té okupaci postavili. Jsou tam třeba záběry z demonstrace z května roku 69, kdy Plzeň řekla jasné ne agresi právě ve dnech, kdy Plzeň byla osvobozena v roce 45 americkou armádou. Je to unikátní výstava, určitě bych na ní chtěl pozvat, protože to 50. výročí připomínání sovětské invaze je pro nás velmi důležité.